Pokud chceme, aby nám trouba dlouho a kvalitně sloužila, je nutné nechat po dokončení pečení pootevřené dveře. Jedině tak dojde k odvětrání vlhkosti, odpaření z kondenzované vody a vyloučí se vznik koroze. Již při výběru spotřebiče se zaměřte na možnosti čištění. Některé modely mají funkce, které vám čištění výrazně ulehčí. Vybírat můžete z čištění parního, pyrolytického a katalytického. Pro všechny ostatní trouby, které nemají speciální čistící funkce, doporučujeme sprej na čištění trub. Ke správné péči patří i čištění vnitřních skel. Téměř všechny modely mají skla vyjmutelná a vyčištění spotřebiče tak může být skutečně důkladné. Pokud chceme, aby nám trouba dlouho sloužila, doporučujeme ji čistit několikrát ročně.